Zpěv dětí z mateřských škol zahájil už třetí velikonoční jarmark. Ten magistrát pořádá ve Škodově paláci. Zpívali o jaru, což si vyžaduje momentálně celkem velkou fantazii. Tyto velikonoční trhy, tady se sešlo několik provozoven, jako jsou to naše školy, střední školy, odborné školy a jsou tu samozřejmě i organizace s tělesním nebo různým kombinovaným postižením, takže jsou tady produkty, které se prodávají a je to skvělé, že to je právě na území právě magistrátu. Probíhá třetí ročník, prezentuje se tentokrát 13 chráněných dílen a 4 naše školy, cukráři, zahradníci, zlatníci a myslím si, že to je krásná příležitost prezentovat jak zaměstnanců magistrátu, tak zejména veřejnosti, která tam tudy chodí kolem těch stánků práci našich středoškoláků, tak právě chráněných dílen, tedy lidí se zdravotním postižením. Jarmark nabízel originální umělecké předměty, velikonoční výzdobu nebo sladké a slané dobroty. My jsme aranžerie květinová dílna z Prahy 4, zaměstnáváme lidi s epilepsií a prodáváme drobný dárkový předměty a květinové dekorace. Naše organizace je na Praze 10 v Záběhlicích, jmenuje se Gatebo. Zaměstnáváme lidi se zdravotním postižením, s psychickým postižením. My jsme hlavně šicí dílna, ale vyrábíme i dárkové předměty, dekorační předměty. My jsme občanské sdružení Bona a nabízíme tady výrobky z textilní a sklářské dílny. Bona zaměstnává občany s psychickým postižením. Jarmarky pořádané ve Škodově paláci se konají vždy před Velikonocemi a Vánocemi a mají hlavně upozornit na tvorbu odborných škol a chráněných dílen. Lukáš Kubát, Televize Praha.